Dobrý den, vítáme vás u MTV Cribs a jdeme se podívat zase na jednoho z bohatlíků. A tento je jménem Zagor, tak se jdeme podívat, jestli už je doma. Snad bude doma. Snad bude doma, když se sem trmácíme takovou štreku, jsem zvědavá. Vypadá to zatím pěkně. Kamošina. Zazvoň tam. Vypadá, že pan Zagor bude doma. Zazvoň tam. Musíme zazvonit. Pan Zagor, a už ne... Máme štěstí. Dobrý den, já se jmenuji Magdalena Postičková a chtěla jsem vás přivítat a chtěli jsme se zároveň zeptat... MTVčko. MTVčko. Tak pojďte dál, ty se na to vypnou. Jak byla cesta? Příšerná, trmáceli jsme se asi 19 hodin, to víte, ale... Stále nám to začíná vůbráčit. A to už Ve skále. týden proces. No, takže tady mám první můj takovou písničku. Ať se nezovejte, to dá. Ani se nezovejte. Jo, Teda... to je opatrně, můj diskla strašně Jenom máte... Co to je? To máte skříně? To mají skřínové hadry. Pojďte se podívat. Teda... Tady mám koupelku. Koupelku můžete projít, klidně pídě takhle ven. To vykoupá. Tak tohle... Teda... Musím... To je většinou pro návštěvy, já mám jiný pokoj. Pokud to zase projdete na zpátek. A chtěli jsme se zeptat, pane Zagor, na téhle vile bydlíte sám? Většinou teďko mám tady pár přátel. Pár přátel. Ale většinou sám. Jak často obýváte vilu? Jednou do roka. Jednou do roka. Třeba potom zase ty dveře. Dobrá. Tak kam se přesuneme? Mám tady další, mám zase pro návštěvy. Aha. Vlastně to samá ten standard, vlastně otírací dveře ven. Jděte se podívat. Standard, prchá. Můžete se tady. To je můj kolega z Evropy. Zrovna akorát přichází. Tam možná tam bude zase. Kolega se nám tak ho půjdeme pozdravit. Dobrý den. A jeden z hostů. Těší mě MTV Cribs. No, TV. On je trošku odvážněný. Tak to se omlouváme, jestli jsme nějak... Security! Jestli jsme nějak podráždili. Tak Tohle je pro návštěvičky většinou. většinou, ale výhled bohovský, pane Zagor. A kdo navrhoval vilu? To jste si navrhl také sám? Na půl. A můžu se zeptat, jste ženatý? To je soukromá otázka. Okay. Povím až první patře. OK, dobré. To by si mě dobré pracovny. Já vám ukázat specialitu, na kterou jsem hrozně pyšný. Slyším se, zvukář, světla. Dej to na jedničku. To jsou teda jiný pracovny. Teda pane Zagor, ty lampy, ty jsou Tady horko, ale. to je jako nádhera. To teda... Zároveň to nefunguje. Jo, Funguje. To je moje chlouba. A to jsem hrozně pyšný. Pane Zagor. 13. století. Luxus. Tady u tohohle stolu nejedna smlouva byla podepsána. Nejedna smlouva. Nejedna. Všimněte si ještě tady vychytávač. To chce vychytaný, to nedá nic zavřít. To máte zásuvku v zemi? To jsou zásuvky, tam mám ještě další. A mi to občas zlobí, no. Připojení na kompy a tak dále. Rozumíme, pane Zagor, jste velký biznismen, jak koukám. Tak občas nějaké kšeftí proběhne, tak víte co. Pojďte dál tady. A to jenom vypnu. Tam nějaká ještě? Pane Zagor, máte tady nějakou štěpku? Tyžovka. Tyžovka. Tyžově, no. Ta tady teda patří k vekvile. Tak nějak, to je správcova nemá. Aha. OK. Jenom chci upozornit, Jsem byla překvapená. všude jsou tady ty francouzská okna a oni jsou tak naleštěná, že občas pak nevidíte, že jsou zavřený. Budeme si dávat pozor. Patrně. My už vás dlouho nezdržíme, jenom jestli byste... Ještě máme první pak. OK. Čekáme na pana kameramana. Můžeme postoupit Můžete vejš. dál, můžete dál. Pane Zagor, jak dlouho vám tady stojí vila?
Rok. Rok má. Roček, no, roček. Ve neděli ještě další dolů, to je všechno hotový. Ono se tady trošku vypadá. Pár se odflákli. Takže a nerušíme, máte teda návštěvu z No, z Evropy? Evropy, no, Holanďáci. Tak vám teda ukážu. Teda, já jsem v Jiříkově vidění, tak... To je u Zagora nevidím. Máte to všechno, tady můj bazének. Velice sympatické. Tenhle výhled to teda se mě překvapil, pane Zagor. Opravdu. Vidička samozřejmě. Tady si podíváte, tady ty dva přijde do hory a na zelí. Na zelí, to na červený a na bílý. Parádě. Pojďte dál. Tady to je další můj kolega z Evropy. Dobrý den, těší mě, Vosichová Ivona MTV. Dobrý den. Dobrý den, těší mě. Dobrý den. MC Hammer. Těší mě. Tady dobrý den. Deníčko normální, další kolega z Evropy. Dobrý den, Vosichová, MTVčko. Hola. Ernesto. To se mluví španělsky. Tady teda obýváček. Super. Tady další kolegyňka z Evropy. Aha. Je dobrý den, Vosichová Ivona MTVčko. Dobrý den, těšíme. Dobrý den. Vítejte u nás. Jak se vám tady líbí u pana Zagora? Je to úplně perfektné. Je taký hostitel, že nemám na něm nič zle povedať. Děkujeme za Nádhera, rozhovor. nádhera. Děkujeme. Musíte sa pozrieť, čo mi dá na ňu. Na viděnou za chvíli. Na viděnou. To je rád, to má rozplanku toho super. To je další pro hosty. Já to nebude hrozný podrávat. Aha, tak tady už bydlí nějaký ty Evropani vaši. No, tady už bydlí Aha, právě ty tady už jsou za... Prostaňte. Evropani. Aha, Já vám to dostáhnu, čekejte. mohli byste... Aby se taky viděli výhled. No, ono nevidí ani prst. Jediný, co na tomhle baráku je dobrý, že vlastně všechno je průchozí. To je super. Opravdu. A navrhoval jste na půl sám. No. Je tak. Výborný. Můžeme se přesunout. No, pojďte, už toho tak nemáme moc, už jenom. Můj kolega má rád 4 papričky odsát. A tady máte takovou skromnou koupelnu. To je hodně skromná. A to ještě není všechno. Všimněte si těch obrazů. Umělecká díla. Opravdu. Takže spíše, když jste svobodní, nebo to jste ještě nepotvrdil, ale už nic máte požehnané. Zrovna dneska jsem svobodný. OK, teda. Tady to tam pan čili paprika. Pan čili paprika. A hlavně chci upozornit, tady ta ryba. Tu jsem chytil před týdnem v bazénu. Super. Tykový parádní dívko, pecička. Perfektní. A ještě koukám, že to není konec. Ještě jsme tady. Tady další pokojíček. Zase nějaký Evropaní tady krápou. Ježiš, to máte Všimněte si. nádherný. To máte nádherný. Tohle není prdel to udělat, jako jo. A kdy se s vám s tím dělá? Já, to je moje záliba. Velice Já mám tohle moc rád. Kdybyste měli čas, já vám ukážu, klíďo. Čas není. Čas není, bohužel. OK. A samozřejmě ten obraz, ten je... A můžu se to pane Zagor? To je opravdu. Ano, 24, no, 24. Je trošku těžší ten obraz, takže opatrně vám to nespadlo. OK, To to samozřejmě tady zase průchozí ven, že jo. pojďme se podívat. Tak nějak jsme u konce, že jo. Pane Zagor, opravdu malá vila to není. Čekala jsem, že budete mít skromné bydlení, ale Víte co, jí se daří. koukám. A
Jaká je vaše profese, co se může optat? Já jsem podnikatel s vesmírem. Já prodávám vesmírné plochy. Hvězdy, souhvězdí, mléčnou dráhu. Dobrá, nebudeme vás dále zdržovat. To taky Děkujeme nechci, za rozhovor, děkujeme za prohlídku a MTV Cribs bude stát na vaší straně. Yeah! Bum.